potřebuji chodit znova. Koberec, můžu tam skočit. Démoni určitě. Je to se na mapě. Dveře. To by šel na té mapě. Takže tady jedny dveře. Soubor ložit. Musím ho porazit. Nechci šplož to. Tohle chci. Nechci blbče, plož to. Vem ty kolečka, no vem ty kolečka. Dobře. Lektvar regenerace. Tak si ho hned vyžvoňknu. Asi tři ringou, už je mi to tam. Už mám 44 prstenů, kroužků ve vlastnictví. 44 možností na uložení. Si hru uložit 44krát můžu. Zatím. Tak tady taky. Tady taky bude určitě.
Další. Snažím se to. Tady byl démon, tam. Tady není. A něco se tu válí. To je? Jaká karta? Ticket shooting gallery. Lístek do střílací galerie. Lístek do střelecké galerie. Entrance ticket for the virtual shooting gallery. Vstupenka do té virtuální střelecké galerie. Jo. Já jsem myslel, že jsem někdo zapomněl nějakou kartu odbytu, nějakou průkazku. Sloužící jako klíč. Oni mají vlastně i klíč, jako staru klíč nějaký, a ne takhle kartový. No to je. Ještě tady zkontroluju pořádně. Čisto bylo. Bylo čisto. Tady koukám další dveře. Jsem neviděl ty další dveře. Tak jsem se tady zamotal. Nebo to bylo jenom tady ty dvoje dveře. Jo. Nic. Tady tu dima jsem přišel. Nebo co jsem přišel. Já bych se pak jeden ztratil. Lehce zabloudil hned. Peklitý tady. To je. Jo, banka. Tam nějaký maník. Ahoj, víš, nemůže jít zbrojnici? Jaké čtvrtě, nezájem. Bohem. Supermarket, tamhle někde. Restaurace taky doprava. V té změti uliček. Tak se to nějak vymotám, co je to zamotám. Kde to je? Restaurace. Tak
kam tady ty jdou? Ano. Ahoj, já tě nechci rušit, ale já hledám nějakou informaci, já se dívám po nějakých informacích. Ahoj, máš minutku? Ahoj, já tě nechci rušit, ale já se dívám po nějakých informacích. Ano, co je? You know the city well, have you ever noticed anything unusual? I want to buy some food, já si chci koupit nějaké jídlo. No, nothing, thanks, ne, nic, díky. Ty znáš to město dobře, všimla jsi někdy něčeho neobvyklého? What do you mean? Co tím míníš? Co máš na mysli? I mean, that strange things happened and I can't be only one to have experienced them. Já tím myslím, že zvláštní věci se dějou a já nemůžu být ten jediný jeden, který je zažil. Hordes of demons are prowling through our city, I have seen them. Hordy démonů se kradou, plíží skrz naše město. Já viděl je. Ne nic, já musím být představující si věci. Ne nic, jsem si určitě něco představoval. Takže hordy démonů se plíží, kradou naším městem, já je viděl. You are going mad, old fellow. You should take a tranquilizer and consult a meditech. And go home instead of hanging around the streets. Ty se stáváš šíleným, starý brachu. Starochu, starý brachu. Kdyby si směl dát nějaký sedativa a skonzultovat to s meditekem. A běž domů na místo poflakování se po těch ulicích, na místo poflakování se po ulicích. A jdi dom na místo toho, aby se tady potloukal, poflakoval po ulicích. A čau, můžu ti položit pár otázek? Nemám nic, co bych ti řekl, já mám nic na řečení tobě, nemám ti co říct, běž pryč předtím, než Mekastrážce uvidí nás. Jak si přeješ?